hezký. Ano, ano, pojďte, pojďte. Pojď. Musíme to pak dát, víš, ono to vůbec není vidět. No. To je strašně špatně udělané. Už to ale neodpadíme, počkej. Zatím to je nějak dole. Počkej. To jsou hodně hledat. Ne, spíš do vápna tady. Mry? Tempo gol! A věci, sám! Dějte si! Záda! Pojďte ale, pojď! Pojď, razy, pojď!
Hrej, pojď! Pojď! Pojď, vystřelí. Hala.
Ty prdlo! No, já už jsem myslel, že tam je, to je nic. A velký horka. Víte, že Frick si s tomu bude docela povídat. Fau. Většinou, když mu kopneš do paty, tak to fauje. Pojďme ten kolo!